Dobrý den, vítejte u losování dárkového poukazu za vaše recenze za měsíc červen. Tady máme všechny recenze, které v daném měsíci byly, a z toho vylosujeme šťastlivého výherce. Tak, je to číslo 2331 a podíváme se, kdo má takovou recenzi. Je to paní Gerlichová, paní Gerlichové gratulujeme a určitě se jí ozveme s její výhrou.